Já jsem velice šťastný, že jsem dneska mohl být tady v Guernsey na místě, kde byl sestřelen náš letec Jaroslav Novák. Byla to pro mě velmi, velmi dojemná vzpomínka, velmi krásný akt, vzpomínkový akt. Když jsem byl v Británii a vlastně jsem viděl a navštívil hroby 311 československých vojáků a potom jsem viděl i ty, kteří se nevrátili z misí, kteří nemají hrob, a mezi nimi jsem viděl jméno Jaroslava Nováka v Runnymede nedaleko Londýna, a tak jsem nikdy netušil, že se dostanu na místo, kde došlo k této tragédii a kde on zemřel. A to, že jsme tady dneska byli, tak skutečně mě naplnilo takovou hrdostí. A jsem rád a děkuji všem za možnost být tady a za tu fantastickou myšlenku uspořádat tento vzpomínkový akt. Děkuji i hudbě, která hrála, nádherné kvarteto, a všem, kteří nám ty podmínky pro krásné završení celého projektu Never Forgotten umožnili. Děkuji. Well, I think it's an incredible honor for us to welcome His Excellency Mr. Libor Secka, Ambassador of the Czech Republic to the UK, and Sabrina. I think it concludes a project that took 2 years, and also the circumstances of the filming. I felt privileged to listen to this wonderful quartet of musicians paying tribute to Yardeskie, and also I felt touched because I felt that he was with us today. He really became somebody, really like a human being, and I think we got very close to him thanks to this event, and I feel it's the right way to conclude this project.